Dobrý den, dámy a pánové. My jsme velmi rádi, že jsme konečně ve sněmovně dořešili technické věci, výbory nebo například vládu a můžeme se konečně věnovat námi navrhovanými konkrétními řešeními a konkrétními legislativními návrhy. Ta první novela týkající se zákona o státním zastupitelství, tak má dvě části. Tou první částí je posílení nezávislosti vedoucích státních zástupců a jisté odvázání od politické vůle a politické moci. To znamená, že podle našeho návrhu by bylo možné vedoucí státní zástupce odvolat jenom na základě rozhodnutí kárného senátu. A nebylo by to tedy tak, jako například dnes, kdy nejvyššího státního zástupce může odvolat vláda na návrh ministra spravedlnosti. A tou druhou částí naší novely je stanovení jasných funkčních období vedoucích státních zástupců. U nejvyššího státního zástupce by to bylo 10 let, s tím, že toto funkční období mohlo absolvovat pouze jednou. U dalších vedoucích státních zástupců by to pak bylo let 7. Je to analogické jako u předsedů soudu. Co je velmi nutné zmínit, tak je to, že tady ten náš návrh není vůbec jenom nějaké plácnutí do vody. Že to je konkrétní, že to je propracované a příští týden tento návrh předložíme.